Ahoj! Díky, že jste si zapnuli další video knižního banketu. Září jsem měla trochu hektické, takže jsem vám nestihla povyprávět o tom, které knihy jsem přečetla v srpnu. No a právě protože toto září bylo tak hektické, tak jsem v jeho průběhu přečetla pouze dvě knihy. Uděláme tedy wrap-up za srpen a září dohromady. Není to tak moc a vezmeme to hezky leptem světem, protože tam je několik věcí, které si zaslouží anebo už mají samostatné video. Mojí první srpnovou knihou byla Anihilace. Pokud jste sledovali má minulá videa, víte, že jsem Anihilaci poslouchala jako audioknihu a moc mě nezaujala. Děkuji ale Šárce z One Hot Book, která mě přiměla k tomu přečíst si celou trilogii. Takže jsem v srpnu krátce po sobě zhltla nejenom Anihilaci, ale také autoritu a adaptaci. Tedy celou trilogii Jižní zóna. Přiznávám, že tahle celá knižní série mě překvapila, protože audiokniha prvního dílu mě tolik nebavila. Moje překvapení z toho, jak je ta série dobrá, bylo neskutečné. A rozhodně si zaslouží vlastní video. Doufejme, že se k němu někdy dokopu. Pro specifickou čtenářskou skupinu je rozhodně tato trilogie zajímavým počtením. A jdeme dál. Mám tady tento omnibus. Kitty Reich, znáte Sběratele kostí, určitě ten seriál. Zrovna o této knížce jsem mluvila v den nepřečtených knih. Tu knihu jsem dočetla, Kosti na popel, poslední případ, jsem četla tento srpen a moc mě nebavil. Ale více se dozvíte v tom druhém videu. Dále tady máme Nestvůru z Essexu. Také knížka, která byla tentokrát velmi zajímavá. Nestvůra z Essexu je rozhodně jedna z těch lepších knih, které jsem vůbec za letošní rok četla. Také už najdete samostatné video o této poměrně silné knize. Je to další z těch případů, u kterých vím, že se nebude líbit každému, je určena opravdu úzké skupině čtenářů, ale za mě, jo, fakt dobrý. A je tady Září. V Září jsem přečetla pouze tyto dvě knihy. Jednu komiksovou, ta byla velmi rychlá, a Renegáty. Renegáty jsem četla fakt strašně dlouho. Moc jsem se na tu knihu těšila, protože prostě Marissa Mayer, autorka Měsíčních kronik. Ale Renegáti se prostě nepovedli. A nepovedli se tak moc, že fakt chci udělat Renegátům vlastní video, protože ne, prostě Renegáty ne. Kočky útočí. Sara Scribbles, je to třetí díl, už je to třetí kniha a ona je, ta třetí kniha čím dál tím furt stejná. Jsou tam zajímavé postřehy, zajímavá místa, ale už je to prostě třetí stejná kniha. Co je tady na této, aspoň trochu zajímavé, to je závěrečná část Umělcova příručka pro přežití, kde Sara zpracovává svoje postřehy z toho, jak se žije umělcům, je tam trošku víc textu než jenom obrázků. Rozhodně nechápu název Kočky útočí, protože těch koček ve skutečnosti v té předchozí knize, v tom druhém díle, bylo daleko víc, bych řekla. Knihomilové chtějí kočky, takže Sara vytvořila spoustu koček, ale jsou tam i jiná zvířátka. Já upřímně mám nejradšího králíčka. A to je vlastně všechno. Žádný další knižní objev za uplynulý měsíc nemám, ale rozečetla jsem spoustu jiných věcí, které jsem už stihla dočíst krátce po začátku nového měsíce, takže už teď vím, že vám v říjnu budu moct představit Nikdy už a také anglickou knihu Fox. Ta bude mít rozhodně také velmi brzy vlastní video. A včera skončil Humbug. Mám právě rozečteného Divotvůrce a Dračí město, což je česká fantazy od Petry Machové. Rozhodně tedy bude v dalších videích o čem povídat. Pokud jste audioknižní, tak ještě vydržte, bude druhé video o audioknižkách za srpen a září. Děkuji vám za pozornost. A doufám, že se podíváte, doufám, že já vytvořím i nějaká ta další videa, která vám tady slibuji. Takže díky a ahoj zase příště.